Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je úterý 6. října 2020 a my začneme na serveru outsidermedia.cz článkem o Ukrajině, která má titulek Kdo pro koho není bankomat? Článek napsal Dmitrij Lekuch. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Kdo pro koho není bankomat? Ukrajina a Evropská unie se pohádali kvůli penězům. Nejvyšší představitel EU pro zahraničí a bezpečnostní politiku Josep Borrell v sobě našel odvahu, aby Zelenskému na rovinu řekl, že se Ukrajina, dokonce i ve složité době reforem, musí naučit spoléhat na vlastní síly. Evropská unie není bankomat, připomněl Borrell a vyvolal tak v Kyjevě hněv. V nejvyšší radě Ukrajiny na oplátku prohlásili, že ani Kyjev není bankomat a požadovali vrácení peněz vyvezených ze země v období reforem. Celých 13 miliard dolarů, nic víc, nic míň. Takovou cenu předložili za to, že se země po zavření podniků a rušení výroby stala kolonií. Ať teď vypadají události kolem Běloruska, uvízlého v nejistotě jakkoliv vesele, zůstává stále Ukrajina symbolem toho, jak by Bělorusové v žádném případě neměli ani zkoušet nakládat s vlastní zemí. Pokud jste si všimli, tak mírně řečeno, nikoli v uvozovkách pro běloruská, Evropská unie v hrůze posílá protestujícím v Minsku signály. My samozřejmě přejeme svobodomilovné červenobílé republice vše dobré a znamenité, ale jen ne podle toho děsného scénáře, který jsme my a naši věrní zaoceánští spojenci zrealizovali na sousedním jižním území, protože takovou dvojitou nehoráznost už žádná evropská pružná mravnost ani při vší snaze nevydrží. Takže znovu to nejkomičtější. Bělorusku nepřejí ukrajinskou variantu stejné úspěšné evropské země, které tak zdařile v uvozovkách zapracovaly na oné Ukrajině. Tedy cynismus vzniklé situace je nezměrný. Nominální ukrajinská moc přece, ať za Porošenka či Zelenského, nedělala a ani se nechystá dělat nic, co by jim nedoporučil stále tentýž znamenitý západní svět. Například Mezinárodní měnový fond, Evropská centrální banka nebo další dnešní ukrajinské státní moci nadřízené organizace. Odpusťte, ale je to jako v onom hrubém a prostonárodním ukrajinském vtipu. Kdepak to ne Ostap, ale někdo jiný Ostapovi nakadil do kalhot. Lépe to snad ani vyjádřit nejde. A mimochodem, podobné použití už ne dvojího, ale už kdo ví kolikerého měřítka, už ani není k smíchu. Za koho to vlastně mají starší evropští soudruzi Ukrajince v uvozovkách věrné evropským hodnotám, pokud se nestydí něco takového Bělorusům říkat v přítomnosti jejich jižních sousedů? Během své nedávné návštěvy v Kyjevě nikdo jiný než samotný šéf evropské diplomacie Borrell pronesl větu, byť později z oficiálních stránek Evropské unie smazanou, která se samozřejmě okamžitě rozletěla do všech zainteresovaných masmédií. Inu slůvko není holub a zkušený evropský politik by to měl vědět. To znamená, že není pochyb o tom, že Borrell přece jen všechno velmi dobře chápal. Zkrátka kašlal na v uvozovkách ukřivděné a nechtěl jejich reakci jakkoliv komentovat.
Teď samozřejmě na stránkách EU svítí opravená verze, ze které umázli tu větu o bankomatu. Nicméně vyhledavač Google její původní formulaci zachoval. Zní takto. Jak jsem řekl prezidentu Zelenskému, Evropská unie není dobročinná organizace nebo bankomat. Nejlepším způsobem, jak podpořit Ukrajinu, je pro nás pomoc při reformování země, ale uskutečnit tyto reformy mohou jen sami Ukrajinci. Bylo by naivní si myslet, že šéf evropské diplomacie, který je člověkem zcela dospělým, střízlivým a odpovědným za svoje slova, chtěl od počátku prohlásit něco jiného. Co chtěl říci, to řekl. Za to se mnohé vyjasnilo. Ukrajinci ať se neurážejí, že jako my jsme ale přece splnili všechny požadavky MMF a nejen jeho, bojujeme i s korupcí neustále, jen se nás neptejte na úspěchy. I půdu jsme připravili k prodeji, i ceny plynu zvedáme, kam až to jde. Proč jste k nám tedy takový? Vždyť prakticky za nic. V divokém kapitalistickém biznisu je taková nanejvýš cynická, ale dobře fungující formule. Právně nijak neošetřená a fakticky splněná jednorázová služba je považována za zaplacenou. Pokud jsi takový idiot, proč ti ještě platit? A to, že jsi definitivně rozvrátil hospodářství své země a už připravil k prodeji svou poslední cennost, půdu, zapakatel, pak to je jednorázová služba. Pokud se ti to nelíbí, zkus to odehrát zpátky, společně se zasmějeme. Ale teď vážně, pokud hovoříme konkrétně o hospodářství v širokém smyslu toho slova, tak dnes situaci na Ukrajině těžko lze označit jinak než katastrofální a nejde ani o množství nabraných úvěrů, které bude nutné v nejbližší době vracet. Problém je v tom, že tyto dluhy při dnešních trendech není možné vrátit dokonce ani teoreticky. Na pozadí už rozprodané, přeprodané a jednoduše už banálně prošustrované ekonomiky, rozvráceného průmyslu a debilně prohrané logistiky. Jednoduchý příklad. Jen v srpnu byly ceny plynu pro obyvatelstvo na Ukrajině zvýšeny o 9%. Do konce roku se předpovídá růst o 40%. Na jedné straně je to hrozné, na druhé straně by to mohlo vypadat jako naprosto realistický způsob opětovného oloupení obyvatelstva a zalátání dluhové díry. Navíc ještě i elektřina pro obyvatele zdraží třikrát a voda o 22%. Normální zdroj příjmu. To všechno by šlo, pokud by nebyly vyčerpány zdroje. Ukrajinci prostě přestali platit za bydlení a služby. Krize platební neschopnosti třeba, že se příliš neventiluje, ale ani nijak zvlášť neskrývá, dosáhla už takové úrovně, že většina normálně myslících ukrajinských, dokonce i provládních expertů je přesvědčena, že tato krize praskne nevyhnutelně do konce tohoto roku. Přou se jen o to, nakolik vážné následky tato nádhera přinese. No, a jaký smysl má pro normálně myslící evropské věřitele v takových podmínkách brát vážně tento zdroj příjmů ukrajinské vlády jako potenciální možnost alespoň částečného splacení dluhu? Žádný. A žadatel, který žádá o peníze bez zjevné zástavy a dokonce i bez teoretické možnosti jejich vrácení, to už je jen špinavý bídný prosebník a ne vážený příjemce úvěru. Tato hranice je pro chápající lidi velmi podstatná a dnešní Ukrajina si nejspíš už ani sama neuvědomila, že ji překročila. Pročež přestala být zajímavá pro potenciální kupce a v uvozovkách investory.
po už v uvozovkách rozepsaném prodeji půdy v závorce tamní vládnoucí oligarchie na sebe ani v nejmenším nezapomněla. Přičemž při dolní cenové úvrati za hubičku tam solidní lidé už nemají co kupovat. Obecně vzato zbytková umrtvená půda. Jenom lidu je mi šíleně líto. A teď takový zvláštní poslední odstavec. Zvláště smutné, ale nezbytné je na rovinu přiznat, že ruské vedení podobný vývoj událostí nejenže předpovídalo, ale naprosto cynicky se chystalo a chystá využít při porcování koláče. Tímto a nejen přerušením obchodních vztahů z ukrajinské strany se vysvětluje spěšné zdvojování výroby ve stavbě lodí, výstavby přístavní infrastruktury na Baltu a v Černém moři. Rusko zkrátka chápalo, že Ukrajina bude v každém případě banálně rozvrácena a rozebrána. Tak proč si v tom zmatku část nepřibrat? My přece také nejsme bankomat ani dobročinná organizace a v tom smyslu se ničím nelišíme od oné Evropské unie. Tak tento odstavec zní poněkud nesmyslně, dokud si neuvědomíme, že autor nerozlišuje mezi oligarchy a mezi vládou v Rusku. Protože oligarchové samozřejmě by se neštítili ničeho, pokud by se ukrajinské přístavy staly cílem jejich investic, tak by byly ruské zřejmě na to šup. Jinak ale, vážení přátelé, pokud se nezvedneme a pokud tady v republice opravdu není nikdo, kdo hájí naše zájmy. My stále doufáme, že je to především pan prezident Zeman a také se domnívám, že i Andrej Babiš se snaží bránit jednak vstupu migrantů, jednak rozkradení české země nebo českých zemí. Ale pokud by tomu tak nebylo, tak nás v ne tak daleké budoucnosti by čekalo, nebo dokonce čeká, raději řekněme by čekalo a doufejme, že to nenastane úplně totéž, co teď vidíme na Ukrajině. Jestli se alespoň v něčem blízká na lepší časy, toť otázka, podíváme se teď na článek nebo stať, kterou napsal na Facebooku pan Petr Novák, jehož články, jehož rozbory, velmi fundované analýzy občas čteme. Tato stať je ze včerejška a má název Zkouška z globální politiky. Opozice řve, že je nesmyslné podpořit výstavbu kanálu Dunaj-Odra-Labe. A proč? Protože nemá sebemenší představu ani mikroskopický náznak globálního pohledu na politiku. A teď je zde uveden odkaz na článek ze včerejška z novinek, který si přečteme. Stavba kanálu má smysl jako kolonizace Marsu Českem. Zlobí se opozice. Stavba vodního koridoru, jehož přípravy pondělí odklepla vláda, nenechala chladnou opozici. Podle ní má stavba smysl asi tak jako kolonizace Marsu Českem. Nelíbí se jim také, že projekt je drahý a Česko na něj nemá peníze, a to obzvlášť v době pandemie. Podle členů opozice chce kabinet vyjít vstříc prezidentu Miloši Zemanovi, který projekt dlouhodobě prosazuje. No proč asi ho Miloš Zeman prosazuje, ten projekt? Kam zařadíme z hlediska globálního řízení pana prezidenta? Samozřejmě mezi globalisty. Takže ten kanál, jeho výstavba má vztah ke globálnímu řízení.
a k čemu konkrétně se vztahuje, o tom si povíme ještě dál. Tady to jenom na okraj, pokračujeme v tom článku. Podle šéfa poslaneckého klubu ODS Zbyňka Stanjury už projektu chybí pouze angažovanost čínských expertů na megalomanské stavby. Kolik je ochoten zaplatit Andrej Babiš za podporu Miloši Zemanovi? Minimálně 15 miliard z peněz daňových poplatníků, napsal na sociální síť. Na oficiálním twitterovém účtu zase občanští demokraté tvrdí, že by měla vláda radši řešit stavbu dálnic, než aby se snažila zavděčit Zemanovi. Podtitulek: Vláda vymýšlí nesmysly. Pirátský senátor Lukáš Wagenknecht zase vzkazuje, aby vláda radši aktivně navrhovala opatření pro podnikatele v cestovním ruchu a pohostinství. Místo toho má čas na schvalování nesmyslných megalomanských projektů, na které nemá peníze a které nedávají smysl, diví se na Twitteru. O megalomanském projektu mluví i předseda Starostů a nezávislých Vít Rakušan. Je to naprosto nesmyslný a megalomanský projekt, a to v době, kdy řešíme obrovský schodek a máme obrovský schodek. Vláda vůbec nechápe priority a zájmy této země. Je to projekt jak z Marsu, napsal Novinkám. Rudou planetu zmínila i šéfka TOP 09 Markéta Adamová Pekarová. Stavba kanálu Dunaj Odra Labe má stejný ekonomický smysl jako kolonizace Marsu Českem. O ekologii nemluvě, hanba by měla fackovat ty, co to podporují. Pustila se do vlády. Nesmyslnost projektu kritizují také lidovci. Místo toho, aby se vláda snažila Českou republiku rychle napojit na dálniční a železniční sítě, které může financovat z prostředků Evropské unie, vymýšlí naprosté nesmysly. Nešetří kritikou europoslanec Tomáš Zdechovský za KDU ČSL. Podtitulek: SPD a KSČM jsou pro. Projekt ale naopak podporují SPD a komunisté. Myslím, že je to dobře připravený úsek a má jak dopravní, tak zejména vodohospodářskou a ekologickou funkci pro regulaci a udržení vody v krajině, řekl Novinkám předseda KSČM Vojtěch Filip. Podobně to vnímá i Tomio Okamura. Považujeme to za výbornou investiční příležitost, zvláště pro české firmy. Znamenalo by to i zaměstnanost v regionech, kterých se to dotýká, napsal Novinkám. Přípravy na první části vodního koridoru Dunaj Odra Labe na řece Odře mezi Ostravou a polskými hranicemi odklepla vláda premiéra Andreje Babiše v pondělí. První etapa by měla stát zhruba 15 miliard korun. Stát se při analýze projektu zaměřuje především na propojení Dunaje s Odrou, Labe zůstává v rezervě. Stavba koridoru by mohla začít po roce 2030. Vracíme se k článku pana Petra Nováka a teď to prosím posuďte s tím, co jsem psal na jistý dotaz v listopadu 2018. Ten dotaz zněl: Co ty na Labsko-Oderský kanál, Petře? Čí je to projekt a proč? Mně osobně by se to líbilo. Měl bych světový kanál skoro u baráku. A pan Novák na to odpověděl: Dobrá otázka. Odpůrci tohoto projektu tvrdí, že nemá vůbec žádné opodstatnění, ničemu nepomůže, nikomu neprospěje, pouze zničí místní ekologii a bude naprostým vyhozením obrovských prostředků. A mají pravdu. Zatím. A to zatím je zde velkými písmeny. Ono jim totiž vůbec nedochází, že příští rok bude prezident Zeman jednat s čínským Xi Jinpingem o tom, že se Česká republika stane součástí gargantuovského projektu Hedvábné stezky, a to do té míry, že jedna její větev bude začínat přímo u nás. Tupc.
vědci se tedy dívají na Labe a Odru, tedy kaleidoskopicky, a ti, co chápou více a dívají se mozaikově, tedy globálně, vidí, co spojuje Severní a Baltské moře. O čem je hedvábná stezka? O přístavech a železnicích. Proč se tedy mluví o Lapsko-Oderském kanálu a proč Zeman zahrál na klavír ze všech písní světa zrovna tu, která má co dočinění s železnicí? Každý ať si odpoví sám. Třeba při pohledu na mapu. Tady naráží pan Novák na návštěvu prezidenta Zemana Čínské lidové republice, kde hrál na klavír píseň Sentimental Journey. A tady k tomu ještě je to všechno z roku 2018. Píše pan Přemek Horský, také student koncepce sociální bezpečnosti. Jedna větev hedvábné stezky bude začínat a zároveň ústit v České republice, tedy takový je aspoň projekt. Ten kanál je plně v souladu s plány globálních elit. A proto jej dovolí a i podpoří zdrojově. Na naší zemi je to olbřímý dílo. Na první pohled je to něco nerealizovatelného v naší zemi, kde hlavní dálnice D1 připomíná tankodrom, ale je to plně realizovatelné, protože to bude podpořeno zdrojově globálními elitami. To vás ubezpečuji. A teď se zase vrátíme k tomu článku, co napsal pan Novák včera. Míra chápání probíhajících procesů většiny politiků je ve zcela záporných číslech. A tyto osoby s psychikou nastavenou na řekněte mi moji páníčci, co mám udělat a říkat a já to okamžitě bez řečí provedu, chtějí bez toho, aniž by dostávali instrukce ze zahraničí, řídit naši krásnou zemi. Mimochodem něco podobného říkám v pořadu, který bude vysílán po bleskových zprávách. Je to ten pořad o Mezimoří a Trojmoří, ale i o dalších událostech a jevech souvisejících. Takže je to taková legrační v uvozovkách náhoda, protože podobným způsobem se tam pouštím do našich elit a vznáším dotaz, jestli vůbec jsou schopni ještě cokoliv řídit, pokud nedostanou přesné noty. Pan Novák pokračuje, vláda tuto obří investici odklepla. To znamená, že se Česká republika oficiálně přidává k nové hedvábné stezce. A co to přinese v následujících dnech? Že je zde jistá možnost, že se statistika nemoci C19 začne poněkud měnit a katastrofické scénáře nebudou naplněny. Já k tomu ještě dodám, že to asi znamená, že Čína přebírá nad námi vedení, což také není žádná výhra. Ale ono ve světě se to teprve všechno ještě mění a utřásá, takže uvidíme, jak to nakonec všechno dopadne. Jak už jsem o tom hovořila nesčíselněkrát, tak domnívám se, že pro záchranu národa a pro budování důstojného a pěkného života je nutné spojit se v první řadě se Slováky, aby nás tady v rámci Mezimoří či Trojmoří nesežralo Polsko, Rakousko a Slováky zase Maďarsko. No a potom, jakmile bude vhodná situace, tak se připojit jako blok k Rusku, nikoli stát se součástí Ruské federace, ale připojit se k Eurázii, třeba k tomu euroazijskému ekonomickému společenství, k Euroazijské unii a budovat takové uspořádání států, kterému se říká blokové a které je postaveno na vzájemné spolupráci a hlavně na rovnosti, kde slabší státy nejsou vykořisťovány těmi silnějšími.
Teď se ještě podíváme na to, co k tomu tématu napsala tady do komentáře paní Janka Šťastná, tu už také znáte, její analýzy jsou také velice zdařilé a navíc ještě má dar napsat stručně, oč se jedná a vystihnout podstatu věci, takže Janka Šťastná píše. Já si stále myslím, že za tím obrovským nárůstem počtu v uvozovkách nakažených jsou liberálové, podpindosníci, neokoni, i když globální elity i toho určitým způsobem dokáží využít pro své cíle. Ten nárůst ale jakoby se vymkl z rukou, jakoby šel proti zájmům globálního prediktora. Oznámení o podpoře projektu Dunaj Odra Labe podle mě nebude mít vliv na COVID, nebo respektive dnes nám noviny oznamují, že COVID v Česku znovu nabírá sílu. Tak k tomu zase já řeknu, že všechno má vždycky určitou setrvačnost, čili mohou se ještě tyto zprávy a tyto tendence chvíli objevovat a pak se to najednou může začít rovnat. To nemusí být v čase úplně srovnáno s povolením tedy příprav ke stavbě toho kanálu. Paní Šťastná pokračuje. Prohlášení Primuly o tom, že Česká republika nakoupí vakcíny, které podporuje Evropská unie, vidím jako krok, který jde proti těm, co stojí za nárůstem čísel, jako snahu o zmírnění situace. Že je z globální úrovně snaha o tlumení nárůstu, je vidět třeba z prohlášení evropského vedení Světové zdravotnické organizace. V závorce evropské vedení se dívá na problematiku jinak než jiní představitelé WHO napojení na Gatese, které pochválilo ruskou vakcínu. Uvedli, že v Evropě roste únava z koronavirové infekce, poukázali na to, že občané za účelem zvládnutí viru přinesli obrovské oběti za obrovskou cenu, že za současných okolností je snadné cítit se apaticky, demotivovaně a unaveně. Zdrojem tady těch informací je russian.rt.com. Představitelka WHO v Rusku prohlásila, že lidstvo docela dobře studovalo chování koronaviru a může bojovat s důsledky jeho šíření bez zavedení přísných karanténních opatření. Odpověď na pandemii v říjnu není stejná jako v únoru, protože virus známe, dobře rozumíme tomu, jak se chová, takže na něj můžeme vyvíjet tlak, ale můžeme zároveň zachovat socioekonomický život. WHO vyzvala, aby se nepovolil v uvozovkách úplný lockdown. Zase zdrojem informací je russian.rt.com. Jinak účast České republiky na projektu Hedvábné stezky vnímám tak, že Hedvábná stezka by byla do Evropy zavedena i bez nás. Dokonce se v roce 2016 psalo, že přes Českou republiku to nepovede. A když už tomu projektu nejsme schopni zabránit, tak je lepší se ho zúčastnit, protože to přinese ekonomické výhody. Proto Zeman usiloval, aby šla Hedvábná stezka přes Českou republiku. A pan Novák na to odpovídá, neokoni to určitě rozjeli a globální elity to teď zkouší využít ve svůj prospěch, jako vždy. Co to konkrétně přinese do budoucna, prostě uvidíme a nejspíš brzo. Je tu reálná možnost, že přesný vývoj toho, co se má z hlediska dlouhodobého řízení odehrát, nejsou momentálně schopni dostatečně ovlivňovat ani ti v pozadí. Má na mysli tedy globálního prediktora. Také se domnívám, že i globálnímu prediktorovi se zužují možnosti a daleko více možností přechází především na Rusko.
z hlediska řízení a ovlivňování těch procesů, protože ten boj s americkými státními elitami alias Bažinou je také velice vysiluje. Takže na jednu stranu je ten boj strašlivý a může mít opravdu nedozírné následky pro Spojené státy americké i pro Evropu. Ve Spojených státech je to zejména tedy hrozící občanská válka, ale na druhou stranu je to jedna z příčin, která vůbec umožňuje těm silám dobra prosazovat zcela jinou koncepci, která už nebude založená na davoelitarismu, vykořisťování, násilí, vraždění a podobně. A na závěr toho komentáře pan Novák ještě píše: každopádně se díváme na jedno z posledních dějství boje neokonů o moc a vliv. Ano, to je pravda, ale bohužel stále ještě mohou způsobit peklo nejen v USA, ale i v Evropě, protože americké státní elity řídí strukturně a mají své pohůnky po celém světě. A teď je to i vidět, že někteří jejich pohůnci už chápou, že se vítr obrací, a tak také své pláště pěkně přendavají tím směrem, kam je potřeba, převlékají kabáty a svetry a podobně, ale je ještě řada jiných, kteří to nechápou a budou za svého pánička bojovat do posledního dechu, jak to vidíme třeba u nás, a mohou tím svým bojem, těmi svými kroky způsobit ještě obrovské škody, tak jak jsme to viděli konec konců u nás, třeba i s odstraněním sochy maršála Koněva vidíme, že se snaží útočit i proti prezidentu Benešovi, že se snaží zkrátka a dobře nás úplně vydat na pospas supům, kteří čekají v povzdálí, a tu republiku roztrhat doslova na kusy, kus republiky Lichtensteinům, kus do Německa, kus by si mohli vzít Poláci a tak dále. Čili je to pravda, je to jeden z posledních bojů neokonů, ale pořád ještě ty americké státní elity jsou velice, velice nebezpečné. Konec konců to, co u nás probíhá i s tou koronou, tak jedním z cílů pořád ještě ze strany pohůnku amerických státních elit je svrhnout vládu Andreje Babiše, protože ten brání přece jenom nástupu, masovému nástupu imigrantů na naše území, a také brání Benešovy dekrety a tak dále. O tom už jsme hovořili mnohokrát. Když už jsme u těch USA, tak se tam také podíváme. 3. října na serveru nvoo.org vyšel zajímavý článek, který napsal pan Jan Vítek, ten teď hodně publikuje také na Zvědavci. Článek má titulek Až do hrdel a statků. V newyorském satirickém časopise jsem před léty viděl karikaturu sochy svobody, která v levé ruce držela měšec na peníze, v pravé třímala oboustranný meč a místo vlasů měla zmije, zrovna jako stvůra z řeckého bájesloví zvaná Medúza. Ale popisek pod kresbou pravil, že to je Deep State, stát ve státě. V prvním televizním duelu s Joe Bidenem o něm mluvil Donald Trump v plurálu, jako jsme kdysi hovořili o gestapu nebo později o STB. Šli po mně od prvního dne, co jsem vyhrál prezidentské volby, a ještě předtím šli po mně, když šmírovali. Byli pohromou, byli zneuctěním dobré pověsti naší země. A my jsme je chytili, chytili jsme je všechny, máme to na pásce, všechny jsme polapili.
A teď píše už pan Vítek, je to časovaná bomba. Amerika tají dech a čeká, kdy vybuchne. Virové onemocnění prezidenta může ovlivnit načasování, ale lze očekávat, že Trump začne důkazy postupně vypouštět jeden za druhým, aby voliči měli čas vstřebat, že celé vedení demokratické strany a všichni jejich slouhové ve státním aparátu od obou Clintonových k Obamovi a od FBI k CIA a justici jsou zapleteni do přípravy státního puče a pokusu o zvrat výsledků prezidentských voleb v roce 2016. Volby nabírají nový rozměr boje za přežití našeho národa, prohlašuje americký prezident. Tyto volby určí, jestli jsme svobodný národ nebo žijeme jen v iluzi demokracie, která je ve skutečnosti kontrolována malou hrstkou globálních zájmových skupin, které systémem manipulují a systém je manipulovatelný. Taková je realita. Vy to víte, oni to vědí, já to vím a skoro celý svět to ví. Deep State a jeho mediální nástroj udržuje kontrolu nad tímto národem prostředky, které jsou velmi dobře známé. Každý, kdo je spochybní, je označován jako sexista, rasista, xenofob a morálně pokřivený. Napadnou vás, pomluví vás, budou zkoušet zničit vaši kariéru i vaši rodinu, budou zkoušet zničit na vás cokoliv, včetně vaší dobré pověsti, budou lhát, lhát a lhát. Naše velká civilizace tady v Americe a celý civilizovaný svět se přibližuje momentu zúčtování. Viděli jsme to ve Velké Británii, kde občané zvolili osvobození od globálního vládnutí celosvětových obchodních dohod, globálního pojetí migrace, které zničilo jejich suverenitu a zničilo již mnoho národů, ale ústřední základna politické moci je tady v Americe a je to naše skorumpovaná politická garnitura, která je největší hybnou silou v pozadí snahy o radikální globalizaci a získání převahy nad pracujícími lidmi. Jejich finanční prostředky jsou prakticky neomezené, jejich politické prostředky jsou neomezené, jejich mediální vliv je nesrovnatelný a v neposlední řadě jejich nemorálnost je naprosto neohraničená. Konec citátu. Není pochyby o tom, že Trump dobře ví, o co jde a do čeho jde, do boje až do těch hrdel a statků. Ale lepší příležitost, nežli teď nenajde, aby tu stvůru zabil. Perseus měl ku pomoci okřídlené sandály a kouzelnou přilbu, která ho činila neviditelným, když se vypravil na Medúzu. Co má Trump? Židovské lobby? Možná. Rozhodně ztratil podporu Wall Streetu, když oznámil, že má v úmyslu rozkulačit federální banku, která je nevyčerpatelným zdrojem peněz bankovního systému. Vojensko-průmyslový komplex a Pentagon nezapomenou, že o nich řekl, že nechtějí nic jiného, než pořád válčit, vyrábět letadla a podobné věci. My ale máme dost věčných válek. Přiveďme naše vojáky zpět domů. To řekl zase Donald Trump. A pan Vítek píše, co má Trump? Své deplorables, chuďasy, mlčenlivou většinu, prostý lid, o němž se říká, že je solí země. Já ještě dodám a za sebou má globálního prediktora, má za sebou všechny globalisty, takže zase tak špatně na tom Donald Trump není a podpora národa je samozřejmě nesmírně důležitá. To je to, o co se opřel v Rusku Vladimír Putin a co pomohlo jemu k těm krokům, které postupně činil a celé zemi, tedy následně k tomu, aby se zase povznesla. Ještě dočteme.
Článek: Perseus na Medúzu zaútočil z výšky, díval se na ni svým štítem, který nastavil jako zrcadlo, protože kdo stvůře pohlédl do očí, skameněl. Pak teprve zvedl oboustranný meč a usekl jí hlavu. Perseus Trump bude muset splnit další dva úkoly, které si přece vzal. Vzít stvůře měšec z Dukáty a rozhodit je jako hnojivo kolem dokola a zlomit její meč. Řecká báje by nám však měla být také varováním. Vypráví, že po smrti stvůry vyskočil z jejího těla zlý obr Chrysaor a z kapek její krve se rozmnožily hadi, byly jedovatí a zamořily zemi. Já k tomu jenom dodám, že přece jenom, pokud se týká těch dukátů, tak mnoho a mnoho měšců již bylo americkým státním elitám sebráno. No a pokud se týká toho zlého obra, no tak to je konec konců globální prediktor, který americké státní elity de facto stvořil, aby plnili jeho úkoly po celém světě. Stvořil Ameriku jako globálního četníka, světového četníka, a teď se mu nehodí už jejich politika a způsoby, ale jinak není v ničem lepší než oni, než ty americké státní elity. Jedině v tom, že si uvědomuje, že nemůže dopustit jadernou válku a příliš velký chaos na zemi i bez války, protože by to nepřežil. A uvědomuje si, že planeta je na pokraji ekologické katastrofy, také mimo jiné samozřejmě i ekonomické a vojensko-politické, a že skutečně hrozí zánik nejen celému lidstvu, ale s celým lidstvem i jemu. Jinak je to stejná stvůra jako Medúza alias americké státní elity. Takže ta asociace pana Vítka byla zcela k věci. Držme Donaldovi Trumpovi palce, politický koronavirus mu snad neublíží, bude to mít ještě hodně, hodně těžké. Je potřeba, aby zvítězil, potom se uleví celému světu i nám. Teď se podíváme do Arménie a Ázerbajdžánu. Přečteme si velmi zdařilou analýzu paní Janky Šťastné, uveřejnila ji na Facebooku 4. října. Arménie versus Ázerbajdžán. První, co vás napadne, když slyšíte, že probíhají boje a že se vyostřuje situace mezi Arménií a Ázerbajdžánem kvůli oblasti Náhorního Karabachu, je, že neokoni cítí, že se blíží jejich konec, a tak chtějí ještě zapálit celý dům. Náhorní Karabach je území v jihozápadním Ázerbajdžánu, kde žije 95% Arménů. Oblast Náhorního Karabachu se odtrhla od Ázerbajdžánu v září 1991. Náhorně Karabašskou republiku, samozvaně vyhlášenou místními Armény, mezinárodně nikdo neuznal. V současné době se Náhorní Karabach nachází pod vojenskou kontrolou Arménů. Přestřelky v této oblasti nejsou ničím výjimečným. Od roku 1994, kdy se příměřím uzavřel šestiletý konflikt, se na linii dotyku střílí téměř denně. Současné boje s nasazením tanků a letadel však překonávají všechny dosavadní excesy. Republika Ázerbajdžán vyhlásila svou nezávislost 30. srpna 1991, ještě před oficiálním rozpuštěním Sovětského svazu v prosinci 1991. Ázerbajdžán byl od roku 1991 využíván jako protiruská karta Američanů na území bývalého Sovětského svazu. Od roku 2003 je prezidentem Ilham Alijev, syn předchozího prezidenta Hejdara
Alijeva. V zájmu Ruska je zachování míru v této oblasti. Rusko se snaží udržovat s Ázerbajdžánem dobré vztahy a po nějaké době se podařilo Alijeva přesvědčit, že pokud bude Ázerbajdžán stále naslouchat hlasům z USA, naslouchat hlasům, které štvou proti Arménii, tak bude odsouzen k záhubě, přestane existovat. V roce 2014, když mluvčí ministerstva zahraničí USA Jen Psaki zkritizovala situaci s lidskými právy v Ázerbajdžánu, ministerstvo zahraničí Ázerbajdžánu vzkázalo, aby si USA raději všímali situace s lidskými právy ve vlastní zemi. Vzkaz do té doby nemyslitelný. V roce 2015 Ázerbajdžán poskytl vzdušný prostor Rusku pro přepravu techniky do Sýrie i přesto, že mu bylo důrazně doporučeno ze strany USA zdržet se takového kroku. A už dříve Ázerbajdžán odmítl v uvozovkách lákavou nabídku USA připojit se k antiruským sankcím. I v Ázerbajdžánu jsou však stále síly, které jdou naproti konfliktům. Jedním ze štváčů proti Arménii je Polat Bilbiloglu, zpěvák, herec, politik a v současné době velvyslanec Ázerbajdžánu v Moskvě. V křesťanské Arménii se v roce 2018 k moci dostal pomocí Majdanu podpindosník Nikol Pašinjan. Arménie v roce 1991 získala nezávislost na Sovětském svazu a stala se součástí společenství nezávislých států. O tom Pašinjanovi hned tehdy Valery Pjakin řekl, že s ním budou velké problémy a že je schopen dovést zemi ke krvavému konfliktu, jestli si to dobře pamatuju, a zároveň, že je schopen i se pokoušet zavařit Rusku. Tak na jeho slova opět beze zbytku došlo. Pokračujeme v rozboru Janky Šťastné. V období 2008 až 2018 byl prezidentem Serge Sargsyan. Ten se zasadil o vytvoření celní unie s Ruskem a dalšími postsovětskými republikami. Arménie se stala členem Euroasijského ekonomického svazu. Sargsyanovo prezidentské období skončilo 9. dubna 2018 a hned 17. dubna se stal předsedou vlády. Po několika denních bouřlivých protestech, během nichž demonstranti požadovali jeho odstoupení, dne 23. dubna po pouhých 6 dnech v úřadu rezignoval, v důsledku čehož následně odstoupila i arménská vláda. Je třeba ale zmínit, že v den, kdy Sargsyan odstoupil, podivným způsobem zemřela jeho matka. Nechci spekulovat, ale metody západních tajných služeb jsou známé. Post premiéra obsadil bývalý novinář Nikol Pašinjan, organizátor protestů, i přesto, že jeho politická strana byla velmi marginální, měla jen pár procent. Hned po nástupu k moci si vytyčil jako prioritu zlepšování vztahů s Evropskou unií. Ač je Pašinjan typický podpindosník, neznamená to, že se globální elity nesnažily zmocnit jeho řízení. Arménie hraje velkou roli v jejich plánech. Pašinjan je jen loutka, o kterou se přetahují různé síly, a tak jednou pracuje v zájmu neokonů, jindy zase globálních elit. Něco podobného můžeme vidět i například u Emmanuela Macrona a někdy tak vypadá i náš Andrej Babiš. Jednou jedná v zájmu amerických státních elit, jindy v zájmu globalistů, i když myslím si, že pod vedením pana prezidenta Zemana už přešel zcela pod globalisty, to je vidět poslední dobou na každém kroku, snažil se čelit té Světové zdravotnické organizaci a i tomu dluhu a tak dále, nicméně ty americké státní elity, respektive jejich poskoci, jsou u nás velice silní.
jsou u nás je obrovsky silná ta takzvaná pražská kavárna. Tak to jenom na okraj a pokračujeme. Na území Arménie se nachází ruská vojenská základna. Arménie je také členem organizace smlouvy o kolektivní bezpečnosti, což je mezinárodní regionální organizace pro oblast obrany a bezpečnosti, která zahrnuje 7 zemí bývalého Sovětského svazu, včetně Ruska. Členství v této organizaci hraje v tomto konfliktu určitou roli. Členství OSKB totiž předpokládá společnou obranu v případě napadení některého člena, takže při rozpoutání konfliktu je předpoklad, že do toho bude zataženo Rusko. Rusko zahájilo okamžitě po rozhoření bojů diplomatická jednání. Prezident Putin telefonoval s Pašinjanem, ministr zahraničí Lavrov zase s ministry zahraničí Arménie, Turecka a Ázerbajdžánu. Do konfliktu se od začátku zapojilo i Turecko, které zde podporuje Ázerbajdžán. Často za Ázerbajdžán mluví. Prezident Erdogan prohlásil například toto. Nastal čas s ukončením okupace Náhorního Karabachu Arménií. Poté, co prezidenti Putin, Trump a Macron, zastupující minskou skupinu OBSE, odsoudili eskalaci násilí v Náhorním Karabachu, Erdogan označil jejich společné prohlášení za nepřípustné. Prohlášení ruského, amerického a francouzského prezidenta je požadavek na okamžité zastavení nepřátelských akcí. Je tam výzva, aby se vedoucí představitelé Arménie a Ázerbajdžánu okamžitě zavázali k obnovení jednání o urovnání s pomocí předsedajících zemí minské skupiny OBSE. Byly zveřejněny informace, že Turecko zasahuje do bojů bojovými a bezpilotními letouny a že vyslalo do bojů také své vojenské poradce a žoldáky a teroristy ze severní Sýrie. K tomu jenom dodám, že dnes se na Sputniku objevil článek s titulkem Exkluzivní rozhovor Asada pro Sputnik. Erdogan podporuje teroristy a rozpoutal konflikt v Karabachu. A pokračujeme. S Tureckem je spojená jedna zajímavá informace. V Turecku působil jako velvyslanec Británie Richard Moore. Působil tam v době, kdy byl zabit ruský velvyslanec v Turecku. Moore stanul letos v červenci v čele britské rozvědky. Turecko a Arménie figurují v konfliktu jako prodloužená ruka londýnské agentury, to je v uvozovkách londýnské agentury. Cílem je začlenit do bojů Rusko, co nejvíce Rusko zaměstnat, aby nemělo čas na řešení dalších vnitřních i vnějších záležitostí, jako třeba situace v Bělorusku. Americký prezident Trump v podstatě vzkázal, že na nějakou Arménii kašle, teď řeší v uvozovkách svůj koronavirus. Pašinjanovi nakonec nezbyde, než naslouchat Putinovi, který se snaží usmířit rozvášněné strany. PS. V tomto týdnu se v Bratislavě konala zvláštní tisková konference. Svolal ji prezident Fóra arménských asociací Evropy a prezident Panevropského centra politicko-ekonomických analýz a prognóz PANAP Ashot Grigorian spolu s dalším prezidentem PANAP, bývalým předsedou vlády Slovenské republiky Jánem Čarnogurským. Téma bylo výbušné. Ázerbajdžán napadl Arménii s použitím vojenské techniky ze Slovenska, kde jsme se dozvěděli, že zbraně ze Slovenska se do Ázerbajdžánu dostaly přes Izrael. S Izraelem a s Arménií mají globální elity svoje plány. Izrael jako takový by měl přestat existovat a Arméni se mají stát v uvozovkách novými Židy. Židy číslo 2, čili mají být použiti k plnění nekalých plánů globálního prediktora, tak jako byli tímto způsobem zneužíváni celá tisíciletí Židé.
Řízení z Vatikánu má být převedeno do Arménie, přičemž projekt Velké Arménie nelze vyřešit, dokud existuje současný stát Turecko. Turecko zároveň nemá překážet Íránu, ze kterého se má stát centrum koncentrace řízení. Turecko je zapojeno do několika konfliktů a je tak značně vyčerpáváno. V konfliktu o Náhorní Karabach je vidět tedy několik aspektů, i když si jejich aktéři ani nejspíš neuvědomují, čemu slouží. Jsou zatím zájmy globálních elit a u tiskové konference je zřejmé, kdo za jejím uspořádáním stál. Tak vážení přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Na závěr mi dovolte ještě jednou vám připomenout, že zdaleka nic není ztraceno, dobro zkrátka a dobře bojuje se zlem a myslím, že tentokrát jsou šance dobra opravdu vysoké, i když u nás třeba konkrétně v naší krásné malé zemi to tak vůbec nevypadá, ale záležet bude na tom, na jakou stranu se nakonec přikloníme a já jsem přesvědčená o tom, že nakonec se náš národ vzpamatuje a půjde správnou cestou, tak jako nakonec šel vždy. Už mnohokrát jsme hovořili o tom, co každý z nás může udělat pro to, aby se národ probudil. A jednou z těch, myslím si, v současné době nejdůležitějších aktivit je podporování národního uvědomění, aktivní vedení a propagování národního obrození, nového národního obrození, které ohlásil nebo ke kterému už před časem vyzval i pan prezident Miloš Zeman. No a jednou z možností, jak náš národ nebo národní egregor a to národní uvědomění a sebevědomí podporovat, je například i vlastenecké čtení. Rodina přátel Svobodného rádia na počest otce Vlasti a slavného českého národa uvádí vlastenecké čtení na pokračování.